Ja.
Pardon. Ne, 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 ne,
se k němu, pojď se k němu. Jo, super. Dělat zvuk, ale no. Musí náhrat. Je to a má toho moc jako... Jedna! No tak se myslím. Zdraví chlapi, čau. Ale ty máš dušku na prasutě. Radka 10. Chceš udělat tupen? Jo. Thank you.
To už, to muselo být tutový. Pěkný balón, dobře. Točím, ale sám mám suchou držku. Ty vole, to já má taky, vej? No, taky. Oni jsme to věděli, že to bude vyrovnané. Yeah.
Já vím, že ti bychom viděli. Tam je to právě.